Přestože její kořeny sahají až do roku 1945, v jejím repertoáru je možné najít jak písně z doby jejího založení, tak ale i hity současných populárních autorů. Řeč není o nikom menším než o hudbě Hradní stráže a policie České republiky, která už po sedmé vystoupila poslední červnovou neděli na čestném nádvoří zámku v Lednici. Proč tento koncert vůbec pořádáte? Protože se nám kdysi podařilo takovou výjimečnou záležitost dostat do Lednice právě hudbu Hradní stráže a policie ČR. Díky teda našemu radnímu, bývalému místostarostovi Leošovi Tržilovi, který tam měl kontakty dobré. No a byli jsme každopádně překvapeni vysokou kvalitou, byl to nádherný zážitek. No a od té doby k mé velké radosti se to stalo tradicí a potkáváme se tady skutečně každým rokem. Je to až skoro neuvěřitelné vzhledem k okolnostem, k zatíženosti tady té hudby, která to absolvuje během roku strašně hodně, že si na nás vždycky ten poslední týden v červnu vyčlení. Takže už je to tradiční i tento termín? Ano, i ten termín je tradiční, zdá se, že ho mají tedy zařazený ve svém kalendáři a my tak každopádně už celoročně ano. Červnový koncert se koná každoročně za podpory obce Lednice a správy zámku. Pro mnoho návštěvníků se stal dlouho očekávanou tradicí. Překvapili mě celkem, protože já jsem slyšel všechny ty ročníky, takže mnohdy ten repertoár byl obdobný. Dnes myslím, že ho hodně obnovili. Dneska pro nás řada těch písniček tady měla určitě premiéru. Muzikanti, kteří mají v popisu práce svou hudbou doprovázet všechny státní ceremonie nejen na Pražském hradě, přijeli do Letnice se skutečně nabitým programem. Dneska jsme přivezli písničky tak nějak k napříč vlastně celou historií republiky, vlastně k letošnímu výročí stoletému. Jsme se rozhodli udělat takovou mozaiku vlastně od těch nejstarších věcí až vlastně po současnou hudbu českou, primárně teda českou. Takže od Fučíka až po Karla Svobodu se všemi těmi hezkými swingovými věcmi nebo z 60. let, myslím si, že si každý dneska mohl vybrat. Jak je těžké nebo složité takovou hudbu ukočírovat? To je otázka. No člověk si zvykne za ta léta, takže nakonec to není nic komplikovaného nebo něco, co by člověk jako prožíval ve stresu a jako nepříjemně. Naopak vlastně jako takovéhle promenádní koncerty vlastně s tím repertoárem, který je jako příjemný, jednoduchý na poslech i na dirigování vlastně, tak jako je příjemný takhle strávit odpoledne. Do Lednice ale nepřijeli jen hudebníci z orchestru. Přivezli s sebou také zpěváky Tomáše Savku a Gabrielu Urbánkovou, kteří koncertem na nádvoří zámku zakončili letošní jarní sezónu před prázdninami. My s tímhle programem jezdíme vlastně, my tomu říkáme takový estrádní program, protože samozřejmě kluci z kapely mají ještě koncertní záležitosti, my samozřejmě taky, ale tady to je naven, tomu říkáme jakoby estrády nebo estrádní program. A dneska vlastně jsme byli úplně na posledním koncertě v této sezóně, takže já jsem krásně zakončil v Lednici svoji divadelní a vlastně i koncertní sezónu dneska tady a od zítřka mám měsíc prázdnin, což je úžasné. Už jste tu někdy vystupoval? Já jsem vystupoval nedaleko ve Valticích u příležitosti mistrovství a teď nechci říct, myslím, že světa, Majoretek, to byl úžasný zážitek takových bab kolem a já jediný chlap tam, ale to už je taky nějaký pátek. Ale samozřejmě každý rok se jezdíme s hudbou Hradní stráže a policie České republiky a tradičně prostě zakončujeme tu sezonu tady. Působení Tomáše Savky, sólového a muzikálového zpěváka, finalisty první řady soutěže Česko hledá superstar s hudbou Hradní stráže je dílem náhody. Oni mě pozvali jako hosta a pak přišel dirigent a říká, tak ti gratuluju, udělal si konkurs. A já říkám, co to znamená? Říká, no za málo peněz hodně muziky. Říkám, no tak to jsem váš. To se vyplatí. To je tak prestižní těleso, že je radost s nima dělat. Opravdu to je velký zážitek. Za spojení hudby Hradní stráže a policie České republiky a zámku Lednice může bývalý místostarosta obce a současný krajský ředitel policie České republiky Leoš Tržil, kterému se podařilo před 7 lety první koncert domluvit. Hudba Hradní stráže má nádherné koncerty a prakticky toto je letošní 7. koncert, který tady odehráli a myslím si, že pro všechny je úžasný zážitek. Kdo to organizuje?
Víceméně je to, organizujete státní zámek s obcí, s tím, že jsem nad tím udělal záštitu už před těmi 7 lety a stalo se to pravidlem a hudba sem, aspoň co mám informace, velice ráda jezdí a je to takové doplnění, řekněme, i za ukončení roku a zahájení letní sezony prázdninové, která tady bude a prakticky je to takové vyvrcholení. Vždycky říkám, že hudba hraje na Hradě Pražském, v Lázních v Luhačovicích a na zámku v Lednici. A jak často koncertuje vůbec hudba Hradní stráže? Tak hudba Hradní stráže prakticky, pokud je prostor, protože jinak samozřejmě je určená pro oficiální, řekněme, doprovody hudební na Pražském hradě při ceremoniálech. Pak samozřejmě nám hraje třeba v Brně přísahy, různé slavnosti a tak dál a do toho prakticky realizuje ty koncerty a když to veme v úvahu, tak prakticky skoro každý den mají nějaké vystoupení, ať už v souvislosti s ceremoniálem nebo s koncertem. V rámci Jihomoravského kraje nebo krajského policejního ředitelství, kromě těch oficiálních ceremoniálů, jako je přísaha, jako jsou medaile, tak prakticky hrají v Brně koncert na náměstí Svobody vždycky při zahájení policejního mistrovství hypologii, pak je koncert tady v Lednici a standardně už vánoční koncerty v Brně, který v posledních letech míváme v chrámu na Petrově. I jejich repertoár je strašně široký, od klasické hudby přes populární, pravidelně vydávají CDčka, ať už z melodie policejní hity, několik dílů, do toho hity Staré Prahy, ta škála je strašně široká, ale jsou prostě perfektní. Ve službě v tak výjimečném hudebním tělese se za více než 70 let jeho historie vystřídala celá řada vynikajících muzikantů, pro které byla a je jejich práce nejen radostí, ale také obrovskou odpovědností. Vy vystupujete i u různých ceremoniálů, i přísah jsme slyšeli. Jaké tam jsou to nervy? Asi větší než tady, že? Občas to tak bývá, když na hrad přijede americký prezident, tak přece jenom jako člověk je v lehkém napětí, aby prostě všechno, co má proběhnout, bylo tip-top a aby nedošlo k sebemenší chybě, že jsou kamery vlastně zaměřené prostě na dění tam, prostě celý svět se dívá, tak samozřejmě je to trošku něco jiného, než když člověk přijede sem do Lednice, ale je to vždycky jako odpovědnost, že publiku nebo prostě těm, kteří u toho jsou, prostě podat ten nejlepší výkon a snažíme se tam i tam právě tady o to. Hoj, ahoj, králi máme zastání. Hoj, ahoj, hoj, ahoj, u nás zachrání. Hoj, ahoj, hoj, ahoj, možný řek a palcáty.